Rodinný svaz České republiky vyhlásil letos už 14. ročník Týdne pro rodinu, jehož motem je Rodina tým pro život. Smyslem kampaně je posílit vědomí sounáležitosti a vzájemné potřebnosti všech členů rodiny. Proto se po celé republice od 7. do 15. května pro rodiny uskuteční řada akcí. On právě 15. května je Mezinárodní den pro rodinu, takže je to takové symbolické. Zlínský kraj se přihlašuje tradičně k této akci. My chceme letos zejména právě vyzdvihnout a šířit osvětu ohledně rodinného života, protože i když většina lidí vnímá rodinu jako naprostou samozřejmost, tak chceme tímto týdnem zejména podpořit sociální služby, které se právě věnují rodinnému životu. Všichni členové rodiny mají nějakou funkci a poslání. Jsou tým, který si může vzájemně předat cenné životní zkušenosti a pomoci si v nesnázích. Chceme i zviditelnit naši službu, například Dětské centrum Zlín, které se věnuje velmi specifické službě, a to zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, nebo například Centrum poradenství pro partnerské a rodinné vztahy. A příští rok chystáme, to už můžu dát jako takovou malou ochutnávku, chystáme větší akci ve spolupráci jak s obcemi, tak s mateřskými a rodinnými centry. Na stránkách týdenprorodinu.cz najdete i pracovní listy, nad kterými můžete trávit čas se svými blízkými. Dále také seznam všech plánovaných akcí.